místních sedláků. Letos je levnější a lepší kvality než loni. A hlavně neutrácet. Hlavně musí být pořádek. Hlavně slušnost. My jsme správní rada. Nám pivovar patří. A vy, pane správče, vy se musíte hodně snažit. Tady cítit zabíjačka. Já cítím vůni ovaru. A pane správče, jak to, že v máji a zabíjačku? Včera si prase zlomilo nohu, bohužel. Museli jsme ho zabít. Prosím, pánové. Paní Slávková, či pak krmíte si prasátka? Co to je krásná zacnutá? Jsou to pivovářská prasátka, krmená mlátem a bramborami. A v létě, když je na poli řepný chrást, nasekám chrást, dám na něj kvásek a starý pivo a prasátka spí minimálně 20 hodin. A přibírají kilo každý den. A pane Myslík, dáte si štamprličku? Ne. To je Lidka v postý. Tak, paní Slávková, budeme dávat koření. Podle vaší rady jsem koření spařila. Tak, to teprve nastane zjinání chutí a vůní. A pane Martine, kde zase vězíte? Nic neděláte. Běžte přikládat do kotla a nasadíte střelové sádlo. Budeme ho potřebovat do kroupových jelítek. No, proboha, co se tak... Já myslel, že se tady vlaští. No toto... No a jestli se, pánové, neurazíte, zvu vás na zabíjačku. No a potom budeme podávat dětničky s dřenem a kroupová jelítka. Paní správcová, na vaše zdraví. Tak, na vaši krásu. Na nás, pánové. Jo. To pak má v tom hrnku. A pane správče, zaříčte, ať donesou ze spilky 10 pas krásného radového pořádku. 10, 20. Ani točené. Naději točené, co tady máme, děkujeme. Paní správcová, to vaše jídlo, to byla pohádka. To je vůně. To je vůně. Prostivá paní, kláním se vašemu návštěvu. Pak pozdě v noci se členové správní rady rozjížděli na svých bričkách domů. Vyprovázela jsem každého s lampou v ruce. Před vchodem domu předjížděly bričky. Rozsvícené lampy zaražené do blatníků ozařovaly matně zadky konňů a všichni členové správní rady tiskli Francinovi ruku a poklepávali mu na rameno. Tak, pane správče, my to s váma tedy ještě zkusíme.
Vy se, pane správče, musíte víc snažit. Hlavně pivo, jaké chce, musí být pořádek. Maso nakládáte, vyudíte nebo zavařuje? Co manželka nesní, dáme na led. Krásné májové odpoledne. Klaním se před vaší krásou. Ještě musím navštívit 2 rodičky a 1 žluč. Tu noc jsem spala v ložnici sama. Otevřeným oknem proudil studený vzduch a na prknech mezi židlemi na žitné slámě se třpitily jitrničky a jelítka. A hned vedle na velkých fošnách chladly rozmontované části prasátka. Zdálo se mi o tom, jak jsem snědla celou kýtu. A když jsem se ráno probudila, měla jsem takovou žízeň, že jsem bosky šla pro láhev piva, vytáhla zátku a lačně ji vypila.